Plavební kanál Dunaj Odra Labe. Projekt, který měl přes střed Evropy propojit Severní, Baltské a Černé moře. Metro v Bratislavě. Bratislavské metro by malo 45 stanic, v centre města by malo dvě přestupné stanice. Vzorová socialistická vesnice. Obec, podle které mají být stavěny desítky, možná stovky dalších. Smělé plány, ale i podivné experimenty z dob bývalého Československa. V jedinečném dokumentu opuštěné projekty. Každý večer na CS History.